Vítám vás u mého nového krátkého srovnání GoPro 9 s GoPro 10. Budeme se podívat na detaily, především ve 4K 60. Jednou z neduh GoPro 9 bylo sekání obrazu při pohybu stranou. Zkouším simulovat, jak obstojí desítka. Komplikací u GoPro vždycky bylo řešení detailů a nečekám, že u desítky dojde k nějakému většímu zlepšení. Pojďme podívat na stabilizaci obrazu, kdy u GoPro 9 byla, řekl bych, perfektní a neočekávám, že u desítky by mělo dojít k nějakému zhoršení, takže tady třepou kamerama jak blázen a můžeme se podívat na srovnání. Ještě se pojďme podívat při natáčení při klasickém pohybu, kdy člověk jde a nedělá žádné šílenosti. U devítky to bylo de facto skoro perfektní a u desítky bych očekával, že nedojde alespoň k zhoršení. Pojďme proběhnout, což je někdy při natáčení potřeba, ale určitě srovnání je dobrý. Ještě mi tady krásně fouká vítr, což u devítky byl občas problém se zvukem, takže uvidíme, jak dopadne desítka. Podstatný je samozřejmě i zvuk, jak jsem zmiňoval, občas u devítky byl problém s tím, že se při větru nenahrával, nedošlo k tomu pěknému spojení a nebylo člověka slyšet, když vlogoval. Tak uvidíme, jak obstojí desítka. Je to trochu těžší nasimulovat a každopádně vítr mi tady poměrně dost pomáhá. Co za mě je takovým podstatným zlepšením u desítky je možnost rozlišení 4K na 120. Devítka nemá. Může to být pro někoho rozhodující při výběru. A teď se pojďme podívat ještě na timelapse. Za sebe musím říct, že mi přijde, že se desítka trochu rychleji vybíjí než devítka, což může být samozřejmě novým procesorem. Na druhou stranu odpověď na displeji je naprosto famózní oproti devítce, opravdu rychlá. Na druhou stranu zase mi to nepřijde tak jako nejpodstatnější věc, pokud člověk furt něco nepřepíná, nechce měnit nastavení, ve finále si stejně najde to svoje a potom používá hlavně to. No a teď se pojďme podívat ještě na večerní srovnání. No nejdřív vyzkoušíme statický záběr, kdy se snažím nehýbat s kamerami, tak aby obraz byl de facto plynulý, jako když natáčím normálně večer. A teď se zkusím ještě projít. Tak zkusme ještě teda, jak vypadá stabilizace při normální chůzi. Jinak ještě, co jsem vypozoroval, tak desítka se mnohem rychleji zapíná než devítka. Musím říct, že včera se mi podařilo najít skvělé podmínky. Foukal velmi silný vítr a mohl jsem si otestovat tedy zvuk za větru. U desítky jednoznačně lepší, u devítky často vypadával. Za sebe musím říct, že zlepšení u desítky je vidět, ale že by to bylo zas až tak velké a stálo to za výměnu. Každopádně ten názor si udělejte sami. Porovnání máme. Tak zase příště u dalšího videa.